Záhlaví a zápatí, číslování stránek. Záhlaví a zápatí je text nebo grafika, který je obvykle vytištěn v horní nebo dolní části stránky dokumentu. Záhlaví se tiskne na horním okraji stránky, zápatí je vytištěno v okraji dolním. Záhlaví a zápatí může obsahovat jednoduché informace, jako je například název dokumentu, jméno autora, datum vytvoření, číslo stránky a jiné. Ale může také obsahovat více informací, jako je například adresa firmy, kontakty, logo firmy. Takovéto záhlaví a zápatí může být použito pro vytvoření tzv. Hlavičkového papíru. V dokumentu můžeme také určit odlišné záhlaví a zápatí pro sudé a liché stránky, nebo použít odlišné záhlaví a zápatí pro první stránku dokumentu nebo pro jednotlivé oddíly. Pokud rozdělíme dokument na oddíly, můžeme použít různá záhlaví a zápatí v každém oddílu. Můžeme například upravit záhlaví a zápatí pro každý oddíl tak, aby zobrazovalo název daného oddílu nebo kapitoly. Přidání nebo odstranění záhlaví a zápatí. Chceme-li editovat záhlaví nebo zápatí, postupujeme jednou z těchto možností. Máme-li aktivováno zobrazení přitisku, klikneme dvakrát rychle po sobě do horního okraje stránky pro editaci záhlaví, nebo dvakrát klikneme do dolního okraje stránky pro editaci zápatí. Druhou možností je editace záhlaví a zápatí pomocí skupiny nástrojů záhlaví a zápatí na kartě vložení. Tyto nástroje nám mimo jiné umožňují vložit již přednastavené záhlaví a zápatí. Pokud vybereme možnost upravit záhlaví nebo upravit zápatí, přepne nás aplikace Word do režimu editace těchto částí stránky. Přerušovaná čára ohraničuje oblast záhlaví a zápatí. Text a grafika dokumentu jsou viditelné, ale neaktivní, zobrazují se šedě. Můžeme zadat a formátovat text v záhlaví nebo zápatí stejným způsobem jako v hlavním dokumentu. V záhlaví i zápatí najdeme automaticky přednastavené 3 zarážky tabulátoru. Můžeme se tak rychle přepínat na střed a jednotlivé strany stránky pomocí klávesy Tab. Mezi záhlavím a zápatím se můžeme jednoduše přepnout pomocí nástrojů ve skupině navigace, přejít na záhlaví, případně přejít na zápatí. Po vytvoření záhlaví nebo zápatí klikneme na tlačítko Zavřít záhlaví a zápatí na kontextovém panelu nástrojů záhlaví a zápatí a vrátíme se do hlavní části dokumentu. V zobrazení rozložení přitisků vidíme vytvořené záhlaví a zápatí zobrazeno šedě. Chceme-li odstranit záhlaví a zápatí, postupujeme takto. Umístíme kurzor kdekoliv v oblasti hlavního textu v dokumentu. V kartě vložení klikneme na příkaz záhlaví nebo zápatí. V zobrazeném menu vybereme příkaz odebrat záhlaví nebo zápatí. Číslování stránek. Chceme-li do dokumentu vložit číslování stránek, postupujeme následujícím způsobem. Na kartě vložení ve skupině záhlaví a zápatí vybereme příkaz číslo stránky. V zobrazeném menu si vybereme umístění automatického čísla stránky. Pro umístění do záhlaví
vybereme horní okraj stránky, pro umístění do zápatí vybereme dolní okraj stránky. Zároveň si můžeme vybrat umístění čísla stránky vlevo, na střed nebo vpravo. Po výběru jedné z možností se do záhlaví nebo zápatí vloží automatický text čísla stránky. Tento text vkládá program automaticky a proto nelze editovat, ale můžeme upravit vzhled textu, například barvu a velikost písma. Formát čísla stránek můžeme upravit pomocí dialogového okna Formátování čísla stránek, které spustíme výběrem položky Formát číslování stránek po kliknutí na příkaz čísla stránek v kartě vložení. Zde můžeme například vybrat formát čísel stránky, například arabské číslice, římské číslice nebo písmenka. A také zde můžeme upravit hodnotu, od které se začnou stránky číslovat. Odebrání číslování stránek provedeme ve stejném menu výběrem položky Odebrat čísla stránek. Různé druhy záhlaví a zápatí. První stránka záhlaví a zápatí. Chceme-li vytvořit odlišné záhlaví nebo zápatí pro první stránku dokumentu nebo oddílu, postupujeme takto. Umístíme kurzor na první stránce dokumentu nebo oddílu a přepneme se do editace záhlaví nebo zápatí, například dvojklikem do vrchního okraje stránky. Na panelu nástrojů Záhlaví a zápatí vybereme ve skupině Možnosti Jiné na první stránce. V záhlaví a zápatí první stránky dokumentu nebo oddílu uvidíme text záhlaví první stránky a zápatí první stránky. Text těchto částí se nezobrazí na záhlaví a zápatí ostatních stránek a naopak text záhlaví a zápatí dalších stránek dokumentu se nezobrazí na stránce první. Obdobně postupujeme, chceme-li vytvořit odlišné záhlaví a zápatí na lichých a sudých stránkách. Například, pokud potřebujeme při oboustranném tisku zobrazit čísla stránek na vnějším okraji. Použijeme následující postup. Přepneme se do editace záhlaví nebo zápatí. Na panelu nástrojů záhlaví a zápatí vybereme ve skupině Možnosti Různé liché a sudé stránky. V záhlaví a zápatí se objeví text identifikující liché a sudé stránky. Různá záhlaví a zápatí pro oddíly dokumentu. Rozdělíme-li dokument na oddíly, tak jak jsme si to popsali, ve videoprůvodci Vzhled stránky, oddíly a sloupce, program Word použije záhlaví a zápatí prvního oddílu jako výchozí pro každý následující oddíl. Pokud tedy neprovedeme úpravu, je záhlaví a zápatí pro všechny oddíly propojené a stejné. Chceme-li tedy pro jednotlivé oddíly nastavit různá záhlaví a zápatí, musíme spojení mezi oddíly přerušit. Postupujeme takto. Kurzor umístíme do oddílu, ve kterém chceme změnit záhlaví a zápatí. Nesmí se jednat o první oddíl. Přepneme se do editace záhlaví nebo zápatí. Provedeme rozpojení kliknutím na aktivní tlačítko Propojit s předchozím.
Rozpojení se provádí zvlášť pro záhlaví a zvlášť pro zápatí. Můžeme tak mít v oddílech stejná zápatí, ale různá záhlaví. Pro propojení oddílu postupujeme opačně. Tedy tlačítko Propojit s předchozím znovu aktivujeme.